Pode, pode, Uruguay, Uruguay, Uruguay. Pode, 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 pode. Uruguay, Uruguay, Uruguay. Dobré. Pode, pode, tem que... Dobré, dobré. No, vlastne áno. Výška sta sama. Poď, poď. Poď, poď, tady kolem stromu. Pojď tady, tady! Pojď, dobré, dobré. Vál, vál, vál! Pojď, Michale. Dobré, dobré, ne? Pojď, pojď, pěkně, pěkně. Srovnej si ju. Tak, tak, tak. Dobré. Dobré, a teď už finish. Dělej! Pojď, klep, klepej, klepej. Ještě dělej, dělej, to je finish, makej. Pojď. Dobře, dobře.